Hola, ¿cómo estás? ¿Qué tal, přátelé? Já vás tady vítám u španělské výzvy, u takové, bych řekla, ochutnávky projektu, který vzniká, jmenuje se Španělština na cesty, španělština letem světem na cesty. A o čem to bude? Bude to o tom, že dostanete ode mě takový malinkato instantní návod, jak co nejrychleji ve velmi krátké době si osvojit fráze, které budete potřebovat zejména na cesty po Latinské Americe, po Španělsku. A nejenom fráze jako takový, na to byste si mohli koupit jakéhokoliv průvodce v knihkupectví za pár stovek, ale budete mít to, abyste věděli vlastně, co povídáte, co chcete, co říkáte, abyste se i trošku španělsky naučili. A nebudeme tam probírat to, jak se řekne tabule nebo antilopa, ale opravdu užitečné, praktické fráze, které budete potřebovat na své cestování, na koupení lístku, na ubytování se, na to, abyste si objednali něco dobrého k jídlu, k pití, co dělat, kdybyste se ztratili třeba, to je taky velice důležité. A tady z tohohle projektu mám pro vás malinkatou ochutnávku, protkanou bonusy o životě ve Španělsku, o životním stylu ve Španělsku a jenom taková perlička. Víte třeba o tom, že španělština je druhý nejrozšířenější jazyk na světě? První je čínština, zcela nečekaně, druhá je španělština, až teprve třetí je angličtina. A když budete mít třeba španělštinu a angličtinu, tak to je naprosto top kombinace. Já se teda ještě rychle omlouvám, kdybyste slyšeli nějaké prdění nebo nějaké bzučení nebo něco takového, tak opravdu dneska fakt nejde tomu předejít, ve sklepě něco kopou, rušejí prádelnu a podobné věci, takže předpokládám, že to nebude moc slyšet. Před chvíli jsem to zkoušela a moc to nerušilo. Tak, já vám zasdílím takovou pidi prezentaci, kde se naučíme prvních pár důležitých věcí. Co je důležité? Určitě pozdravit, že jo? Určitě jak pozdravíme a jak se představíme. Španělština, nebo respektive španělština. Ve Španělsku jsou takové specifika. Specifika, které možná souvisí i s jejich životním stylem. Tak určitě známe pozdrav hola. Hola. Pamatuju si na seriál Zorro, který běžel, nevím, možná před 20 lety poprvé, možná ještě před 30, co já vím, tak fascinovalo mě, jak Zorro přijel na svém koni na náměstí, se skočil z koně na tom prázdném náměstí a vyškl hola. Takže hola určitě to není, byť to tak vidíte, byť se to tak píše, ale je to hola. Španělština, stejně jako francouzština, nemá h, takže prostě nemá hovno, má jenom ovno. Nic s tím nenaděláte. Pokud se jmenujete Hugo, máte také problém, budete jenom Hugo. Takže pokud chcete pozdravit hola, tak je to hola. Další pozdravy, které jsou buenos días, buenas tardes, buenas noches. Buenos días, buenas tardes, buenas noches. Buenos días je víceméně dobré ráno, nebo takhle zdravíme ráno. Neznamená to dobrý den obecně po celý den. Ano, samozřejmě můžete být slušní a říct v 6 večer buenos días. Určitě je to lepší, než nepozdravit vůbec, ale pozná se, že jste turista, že vlastně se nevyznáte moc v problému, protože buenos días opravdu takhle zdravíme ráno. Pozor, v těch 6 večer, to znamená od nějaké 12. hodiny polední až do tmy, se používá buenas tardes. Buenas tardes. No a když padne tma, tak je to většinou buenas noches, což může znamenat jako pozdrav, jakože příchozí, buenas noches, ale také můžu opravdu, když odcházím, pozdravit nebo takhle popřát hezkou noc, což je také buenas noches. Zatím jsme přišli. Když odcházíme, tak můžeme říct hasta luego, anebo adios. Hasta luego, adios. Opět, h nečteme, takže to není hasta, ale hasta luego, což vlastně znamená něco jako naschle později. Připomíná vám to hasta la vista? Já se nedivím,
ale hasta la vista opravdu, to je pozdrav, to je prostě filmová hláška, není to pozdrav, který je užívaný. Když chcete říct naschle později, jdete třeba z krámu, kde si něco koupíte, bydlíte někde kousek, určitě se tam budete vracet, řeknete hasta luego, anebo adios. Adios je vlastně takový jako definitivnější naschle. Tak, to jsme si pozdravili. Jak se představíme? Představíme se aj. Vydržte. Já bych velice ráda si posunula obrazovku. Tak, tady se opět projevuje Vlastička Blondýna Technik. Takže jak se představíme? Když se chci představit, chci někomu říct, jak se jmenuji, tak mám dvě možnosti. Buď řeknu tu složitější možnost, me llamo Vlasta, jmenuji se Vlasta, me llamo Vlasta, anebo soy Vlasta, jsem Vlasta, soy Vlasta. Naražíme na další takovou unikum španělštiny a to je to, že dvě L se čtou jako J. Takže třeba Malorka není Malorka, ale Majorka. Takže me llamo Vlasta, jmenuji se Vlasta. Když se mě chceš zeptat, jak se jmenuješ, takže se zeptáš, ¿cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? A já ti odpovím, me llamo Vlasta. Tak, už se umíme představit. Přeskočila jsem, nebo respektive zapomněla jsem na další unikum španělštiny. Jak vidíte, pozdravy s vykřičníkem, tak španělština píše i na začátku věty, na začátku toho řádku píše také u toho vykřičníku, píše vykřičník, ale obrácený. Já ho tam nemám, protože moje klávesnice to neumí, ale určitě, pokud jste už viděli španělsky psaný text, tak jste si určitě všimli, že před rozkazem je vykřičník obrácený, potom je adios, třeba a vykřičník normální, stejně tak otazník v otázce. Obrácený otazník, otázka, normální otazník. Všimněte si toho. Tak, to by bylo první taková fáze španělštiny. Naučili jsme se pozdravit, naučili jsme se představit. A já vám teďka řeknu něco zajímavého o Španělsku. Jak se žije ve Španělsku? Něco o takovém denním rytmu, denním stylu. Španělé vstávají relativně brzo, protože ještě není teplo, není horko a tak nějak si vyřídí třeba zejména takhle upřesním to, je to takovej, bych řekla, andaluský styl života. Záleží od regionu, záleží od oblasti, možná jste to někde zažili jinak. Já jsem to v Andaluzii, kolem Estepony, kolem Cádizu zažila takhle. Kde Španělé velmi brzy vstávají, velmi brzy je třeba taková 7-8 hodina, vyřídí si různý třeba administrativu, zajdou si do města rychle nakoupit, zajdou si něco vyřídit někam do kanceláře, nebo třeba na poštu, na úřad a podobně. Cestou si dají někde kafíčko na stojáka, snídaňku. Snídaně může být, oni většinou doma moc nesnídají. Doma si dají třeba sušenku, kafe, nebo si dají nějaký takový toast, třeba s olivovým olejem a zdrcenýma rajčatama, ale většinou Španělé jsou zvyklí snídat venku. Jejich takové velmi, velmi oblíbené na snídaní káva je café cortado. Ukážu tady, jak vypadá café cortado. Na tom obrázku vidíte café cortado, což je takový malý kafíčko, malý takový prsíčko s troškou mlíčka s mléčnou pěnou podávaný ve skle. To je obvykle, café con leche je větší, jo? Tady to je takový menší. A opravdu, když jste místní a dáte si café cortado, nebo takhle, když nejste místní, dáte si café cortado, zapadnete. Tak. Potom si zajdou domů, nebo prostě tak nějak na ten oběd, nebo jak už se začne oteplovat, tak Španělé se dostaví už v Andaluzii oblast denní část siesty. To znamená tak nějak hezky po obídku, třeba ve 2 odpoledne, oni obědvají později a po obědě poměrně vydatném, na oběd, to vám potom řeknu v další bonusové části, využívají hodně třeba menu del día, tak poobědvají, jdou si dát malou siestu,
A třeba v 5 odpoledne, když už tak to sluníčko už není tak silné, tak vylezou ven, začnou se družit, jdou třeba vrátit se ještě do práce, probíhají různá setkání obchodní, samozřejmě taky po barech, různě to pozor, třeba i u toho obědu. O víkendu v neděli bývá většinou rodinný oběd, ale může být taky velice často během všedního týdne může být pracovní oběd, který je dlouhý, několika chodový a jedná se a rokuje se a obědvá se. A když už je teda takhle, jak jsem říkala, třeba kolem té 5. hodiny, tak už zase španělské ulice, andaluské ulice ožívají a ožívají různými pracovními setkáními, lidé se vrátí do práce, znovu se otvírají obchody, znovu se otvírá třeba pošta a takhle to funguje třeba až do 10 do večera. Španělé večeří poměrně pozdě, třeba v těch 9 hodin večer, i děti chodí spát poměrně pozdě, no a takhle bych řekla, že takový ten čilý ruch utichne ve 2 v noci a tak to zase jde dokola. Ideální je třeba, když už jdete někam na drink a opravdu se v ty 2 v noci vracíte domů nebo se vracíte až ráno, tak ideální je začít den churros, což jsou takové, bych řekla, přirovnala bych to ke smažené koblize, která není kobliha, ale má takový jako tyčkoidní tvar, namáčený do horké čokolády. Mám pocit, že v Andaluzii tyhle ty churros stánky snad vůbec nezavírají, ty snad jednou 24 hodin, protože churros si můžete koupit kdykoliv a zejména brzy ráno. Nechápu. Tak, a to je takový španělský nebo respektive andaluský životní styl. Teď jsem tady přidala takový bonus navíc. Noche San Juan, protože je to velmi aktuální. Noche San Juan, Honzu máme u nás v kalendáři taky, tuším, že 24. června. A je to svátek, který se v různých oblastech slaví různě. Společné jsou ohně na pláži, to je snad, mám pocit, v každé oblasti přímořské. A zažila jsem několikero oslav San Juan, svatého Jana a v podstatě v Torremolinos v Andaluzii to bylo takové malebné, kouzelné, kdy kromě těch ohnů na pláži byly také osvícené nebo respektive lodičky, na kterých byli rybáři se svíčkami, tyhle lodičky vypluly na moře, jako z kraje na moře, ne někde hluboko, a tam se žehnalo rybářům, aby měli jako dobrou, chtěla jsem říct úrodu, ale dobrý lov, nevím, jak to mám říct. Tohle, a to bylo fakt kouzelné, jo? Jak večer, jak se setmí, tak opravdu ty lodičky osvícené těma svíčkama a různýma těma lampionkama, moc hezké, moc romantické. A nebo také můžete na pláži do toho ohně napsat přáníčko, co si přejete na papírek a hodit ho do těch plamenů. Určitě se vám to splní. Takže Noche San Juan. Je to spojeno i se slunovratem, všechny tyhle svátky jsou v tom v jedno. Tak přejdeme dál, zase se něco naučíme. Jak už jsem zmínila, je dobré uspokojit svoje potřeby, hlad nebo žízeň. Takže pokud si chcete objednat něco k pití, tak jak už jsem říkala, Španělé si objednávají café cortado, je běžné café con leche, anebo café solo. Jak je z toho zřejmé, café con leche je káva s mlíkem, café cortado je to, co vidíte na obrázku, café solo je samotná káva. Dělají samozřejmě takový malý presíčka, nedělají do velkých hrnků, a není to prostě nějak jako nekazí se tím, takhle, ten, kdo miluje kávu, se tam určitě najde, určitě ho to neurazí. Potom si můžete také dát vodu a může být s bublinkami nebo bez. Agua sin gas je bez bublin, agua con gas je s bublinama. Můžete si dát pivo rozhodně. Španělské pivo, třeba San Miguel je taková vodička, taková lehce nahořklá vodička, je takový jemňonký, je úplně ideální do horkého počasí. Není to jako jak naše Plzeň,
ale opravdu takový, nevím, čemu bych to přirovnala. Já pivo normálně moc jako nepiju, ale ve Španělsku si ho dám, protože to přesně zažene žízeň v horku. Ale neobjednáte si, nezavoláte čišníka, neřeknete jedno pivo, prosím, ale řeknete una caña, por favor, una caña. Una caña. Una caña, nebo ta kaňa, to je vlastně ta sklenička toho piva, je to zhruba žádná celá 25 míra. Když budete chtít velký pivo, tak to se zase řekne jinak. Každý ten typ toho balení, ve kterým vám to dají, se řekne jinak. Kaňa, chara, botella, lahve. Takže pokud chcete pivo, tak una kaňa. Většinou dostanete k tomu tapa. Nějakou malou mističku s olivama, s nějakým zobáním. Můžete si také dát víno. Platí tam to samé, co jsem řekla u toho piva, že víno, se nedáváte kaňa víno, ale to je una copa. Copa. To je sklenička pro víno, je copa, una copa. A můžete chtít de víno blanco, de víno tinto, anebo víno rosado. Bílé víno, červené nebo růžové, jasné. Takže una copa de víno. A takový majstrštyk andaluský je rebuchito. Rebuchito. To je to, co vidíte na obrázku a je to sherry s minerálkou, s ledem, s citronkem, s mátou. Taky jsem to pilo, že do toho dal někdo něco jako Sprite, že to bylo takový jako nasládlý. Že to nebyla jenom bublatá voda, ale nějaký 7up nebo Sprite nebo taková limča tohohle typu. Oni dávají, jmenuje se to u nich gasosa. Je to prostě bublatá sladká voda. Rebuchito. Tak. A tady máte takový dialog mezi číšníkem a mezi klientem, kde číšník vám může říct spoustu věcí, vy mu ani nemusíte rozumět, většinou to vždycky znamená dobrý den, co si dáte. Co jiného by vám takový číšník mohl říct, když přijdete do baru, do kavárny, do restaurace. Takže může vám třeba říct buenos días, que le pongo. Pozor, vykávám. I když ve Španělsku je poměrně běžné tykání, tenhle ten číšník vám leknul. vám vyknul, protože je tam to le. Kdyby vám tyknul, tak by řekl buenos días, que te pongo. Ať vám řekl cokoliv, ať vám řekl que deseas, que tomas, que toma, que desea. Vždycky to znamená zhruba, co si dáte. A vy mu řeknete buenos días, un café con leche y agua sin gas, por favor. Buenos días, umíme pozdravit. Un café con leche y agua sin gas, por favor. Un café con leche y agua sin gas, por favor. Kafe s mlíkem, vodu bez bublin, prosím. A číšník se vás zeptá, algo más? Ještě něco si dáš? Algo más? No, gracias. No, gracias. Ne, díky. Když to celý vypijete, když už jste úplně přepitý a chcete odejít, tak si řeknete la cuenta, por favor. Účet, prosím. La cuenta, por favor. Číšník vám přinese účet, dělá se to tam, že mají takový malý talířečky s takovým kolíčkem, nebo jak bych to nazvala, do toho strčí ten účet, dají vám to na stůl a odejdou. Vy tam pod ten kolíček dáte nějakou bankovku, oni vám vrátí všechny peníze a vy tam necháte nějaké dýško, kterému se španělsky řekne propina, nějaké dýško zhruba 10-15%, jak uznáte za vhodné a není to takové, že tam řeknete, já nevím, bude to stát 9 euro a vy mu řeknete 10, gracias, jako 10, to je dobrý. Necháte si to vrátit, necháte to tam. Samozřejmě můžete platit také kartou. To není problém. A tam to dýško můžete říct, kolik necháváte, anebo můžete hodit přesně ty mince. Oni ty dýška mají u těch kas většinou někde na baru, nebo někde prostě mají nějakou nádobu, nějakou vázu, nebo nějaký hrnek, nebo něco takového, kde prostě lidi házejí tu propinu, nějaký mince, nějaké drobáky, tak můžete normálně zaplatit kartou a třeba tam hodit nějaké drobáčky do toho ještě. Tak. A další vsuvka, poslední vsuvka dneska,
Jak jsem říkala, musíte také zahnat hlad a je velice běžné přes den obědvat takzvané menu del día. Když přijdete do restaurace a řeknete menu, por favor, tak vám jako je myšleno, že si dáte tohleto menu. Když chcete opravdu menu tak jak jako myšleno, jakože přijdete do české restaurace a chcete menu, tak vám obyčejně přinesou jídelní lístek. Tady se to řekne la carta. La carta. Menu je jídlo, la carta je jídelák. Takže menu del día, většinou je to takhle prostě denní menu, který má většinou 3 chody a je za zvýhodněnou cenu. Večer takový ty různý tapa a různý entradas, neboli předkrmy a různý masíčka, různý prostě takový specialitky jsou poměrně drahé. Většinou Španělé chodí celý týden makají a potom to jdou utratit v neděli do restaurace, takže většinou chodí takové rodinné jídla na ty rodinné akce v neděli. A takhle během dne se chodí dost často do restaurace právě na menu del día a je to docela zmatečný, je to úplně jinak než u nás. Není to takový, jako že si dáte menu 1, menu 2, menu 3, které vidíte tady na obrázku, tomu to svádí, ale vyberete si jedno z té nabídky. Takže vyberete si jedno jídlo z primeros, jedno jídlo ze segundos a jedno jídlo z postres. Není to dobrý den, dám si primeros. Ne, tady je to opravdu, že vám tady nabídnou, že mají jako první chod primeros, ensalada mixta, gazpacho, sopa del día. Takže si můžete vybrat nějaký namixovaný salát, gazpacho, že studená polévka, zeleninová, rozšmelcovaný okurek, rajče, cibule, paprika. Je to hrozně dobrý. Sopa del día, polívka dne. Z toho si vyberete, potom vám nabídnou segundos, nebo segundo plato, se to taky může někde jmenovat, jako druhý talíř. A z toho si taky vyberete něco. Tady mají filete de merluza con verduras. Nějaký filet z ryby, z merluzy, se zeleninou, paella. Paella, typické španělské jídlo, které pochází z Valencie. Určitě to znáte, taková ta rýže s tím masíčkem nebo s mořskými plody. Pollo o lomo con patatas y huevo frito. A tady je kuře nebo lomo jehně nebo něco takového s bramborama a se smaženým vejcem. Tak z toho si vyberete, no a ve finále se můžete dát jako třetí postres natillas caseras, helado de chocolate o vainilla, fruta del tiempo. Takže prostě nějaký dobrůdky, zmrzlinku, ovoce, co chcete. A tohle to si naobjednáváte rovnou, oni vám to všechno donesou, potom si k tomu můžete ještě doobjednat nějakou vodu, většinou k tomu dávají třeba ještě víno, který opravdu, oni se s tím nepatlají na ten oběd, jo. Takže oni vám dají karafu vody na stůl, vy si odlejete, oni vám dají karafu vína na stůl, tím není myšlené, že to máte celý vypít, ale prostě nalejete si do skleničky, tak jako skleničečku, potom za tu karafu vemou, dají to na jiný stůl a třeba když si dáte ne čokoládu, chtěla jsem říct zmrzlinu, tak je docela běžný, že vám donesou takhle z mrazáčku prostě zadělanýho nějakého nanuka, jo, no problém. Takže jako tady tohle to úplně příliš neřeše, je to prostě bezvýhodněné menu del día, ale jsou velmi uslužný, jsou velmi ochotný a je to výborný. Můžete si k tomu doobjednat kafíčko, je to super. Pokud máte strach, že nebudete rozumět, protože ten číšník přijde, stoupne si ke stolu a řekne Hola, ¿qué deseas? ¿Qué tomas? Menu del día. Oh, vale. De primero plato, de ensalada mixta, gazpacho y sopa del día. De segundo, filete de merluza con verduras, paella, pollo con patatas y huevo frito. Y como postres, helado de chocolate y fruta del tiempo. No a víte prd, že jo. Takže toho se nemusíte bát, protože většinou
to menu del dia je napsané někde na ceduli, na tabuli, před tou restaurací, ani to nemají nikde tiskem, třeba, že by vám to dali na stůl, jako jak u nás, prostě denní menu dostanete na A4, abyste si mohli počíst, tady ne, tady ho máte napsaný na tabuli a číšník vám to prostě všechno odříká. Takže aby vám to nemuselo odříkávat, nebo respektive abyste rozuměli, tak si to můžete prostě v klidu ty tabule přečíst, přeložit třeba s translátorem, rozmyslet si to a do restaurace vstoupit, když víte, co si dáte. Jo, to je úplně jednoduchá a jasná věc. Tak a to je všechno. A já vlastně to není všechno. Já bych vám chtěla představit to, že doufám, že vás to bavilo, tady tahleta malá ukázka, že byste se nestratili ani ve španělské vesnici se mnou. A kromě psaní příběhů a kromě výuky psaní a kromě psaní knih, španělština, Španělsko, vše španělské je opravdu moje láska, takže nabízím i španělštinu a vlastně své online bublině teďka představuju, že tu španělštinu i učím, o čem jsem v online prostoru moc nedávala vědět, ale je to tak a nabízím online lekce, které můžou být individuální nebo můžou být také skupinové do 4 osob a připravuju právě tady ten kurz Španělština na cesty, kde se ve velmi krátkém čase naučíte mluvit velmi účelné, praktické fráze, slovíčka, nestratíte se, řeknete si, co chcete, naučíte se to poslouchat, odvodit, rozumět v kontextu gramatiky a těch daných témat, který s cestováním nebo s cestami souvisí. Nebude to, abych vám předříkávala španělskou konverzaci, kterou si koupíte v knihkupectví, která mnohdy ještě ani třeba není úplně dobře napsaná, protože každá věta je třeba v jedné větě tykaj, v druhé větě vykaj a podobně. Takže pokud vás to zajímá, napište mi, kdo viděl tohle video a ozve se mi, tak ode mě dostane na ten kurz slevu 30% a určitě se domluvíme nějak šikovně i na lekce. Tak já moc děkuju za pozornost a těším se na vás také na španělském poli a hasta luego, mis amigos.